Ahoj děti, podíváme se na stranu 50, je nadepsána zlomky, otvírám úvodní žlutý rámeček. Co je zde napsáno? Pomocí smíšeného čísla zapisujeme celky a části. Aha, takže tady se nám vysvětluje, co to je smíšené číslo a že se tím zapisují celky a Části. Takže tady jsou dva celky, dvě celé a jedna polovina. Dvě a jedna polovina. Takže tady tři celky, tři a dvě části ze třech stejných a dvě třetiny. Bez vat, tak to si myslím, že jsem pochopil. Jdeme na první cvičení, přečteme si zadání. Zapište smíšeným číslem, Počet vybarvených celků a částí. Takže smíšeným číslem počet vybarvených celků a částí. Takže jeden celek a jedna část ze dvou stejných a jedna polovina. Tak, B, dvě A, dvě ze tří, dvě třetiny. Tak, zkuste vy celky. Aha. A zabarvená část, jedna ze tří. Jedna, dvě a jedna třetina. A tady, pozor, dvě a dvě třetiny. Tak podíváme se na řešení. No, máme to správně. Tak já si myslím, že na zapisování smíšených čísel není nic obtížného a všichni jste to zvládli.